Domácí golman Sedmidubský dokonce tak moc chtěl hrát proti účastníkům Ligy mistrů, že nastoupil s nedoléčenou zlomeninou ruky. A stejný entuziasmus si přinesli i ostatní líšenčtí. Už ve 4. minutě otevřel skóre Jaroš. Slavia hrající bez 8 hráčů proti základní sestavě z derby v tu chvíli nestíhala. Další trest přišel v 18. minutě od Outraty. Pražané sice těsně před půlí snížili brankou Šenkeříka, ovšem domácí to nijak nedeprimovalo. Naopak hned po půli v rozmezí 6 minut přidali další 2 góly. Trefili se Cupák a znovu Outrata. Slavia sice mocně finišovala, ale už stačila pouze snížit na 3-4 po brankách Volešáka a Necida. Já se nechci pouštět nějakých větších komentářů, protože tohle prostě není hodno slát. Neuvěřitelný, vůbec jsme to nečekali. I když Slavia přijela v neplné sestavě prostě, tak je to úspěch. Ve 4. kole čeká Líšeň další lahůdka v podobě Žižkova s ex-brněnským Švancarou. Mercedes, znám ho, známe se, těším se na něho určitě, bude to další svátek, paráda.